Čet, někdo si dneska nevzal svoje prášky. Medmonk reference, sestro, probuďte pacienta, Vojto si v komatu už od roku 2018. To je ten schizo postironický jako humor, stejně jako jsou vlastně ty mýmy. Už dávno nejseš v té trollface MLG 2016 fázi. Jo. Hraju teď Sekiro a koukám, jak hraješ Sekiro na YouTube, škoda, že už netočíš let's play. Ale tak jako, co není, může bejt, ono jakoby reálně z té situace, v jaký se nachází český Twitch, jedno východisko je vrátit se zpátky na let's play, protože Twitch je absolutně se týče nových lidí a dosahů, že už to ani jako Mad Monk nevyužívá, protože má prostě nejhorší rating a generace Z jde úplně mimo jako Twitch, zatímco YouTube, který je starší, tak furt jako prosperuje skrze jako Hero Hero a tyhle ty podcasty a to, že ten pro content je dostupný, jo. Takže, kdybych měl jako 30 hodin denně třeba, kdyby den měl 30 hodin, normálně stočím furt let's play, protože finančně jsou mnohem horší než streamy, ale dosahově jsou na úplně jinakším levelu. V tom jako awareness, v tom rozpoznání toho jména, toho brandu, to je úplně na jinakším levelu. To se nemáš holku, jak můžeš hastlit zase let's play, a přítelkyně není problém. To jakoby, to tam není ten parametr. Tam jde o to, že mě nebaví hrát tu hru dvakrát a točit let's play je vlastně jakoby to, který taky už jsou nějakým způsobem jako outdated v tom formátu, v jakým byli dřív. Točit let's play při streamování, to nejde. Proč nedáš někdy stream na YouTube? Já mám smlouvu s Twitchem a proč bych streamoval na dvě platformy, to nedává smysl. Ty musíš udělat commitment, že buď jako se přesuneš na ten YouTube komplet, a nebo nemůžeš přece streamovat tyhle lichý dny a sudý dny tyhle na tuhle platformu, to jsem do čekla. To dává smysl jedině u Kiku, když dostaneš velký balík peněz a je to non-exclusive smlouva. Když jsi měl náladu, tak na YouTube točit let's play her, který si chceš off zahrát a na Twitchi lidi nebaví. Jestli nebaví lidi na Twitchi, nebudou bavit ani lidi na YouTube. To jakoby, to není jako zase odlišný v tom, že když je hra trhák na let's play, tak většinou pak jako bude trhák i na Twitchi a to jo, to chápeš. To je, to s tím si nepomůžeš. To, že ty indie film nebo nějakou hru pošleš do jinakšího publika nebo na jinakší platformu, neznamená, že z ní najednou bude blockbuster. Tadle mýho narozeninové dono menší než 3. Děkuji Andrej Niko za 30 a přeju ti vše nejlepších narozenin. Máš to těžké, ale jsi dobrý v tom, co děláš? Nemám to vůbec těžký, upřímně. Takhle, já to mám těžký jenom protože si to dělám těžký a protože jsem workaholic a jsou nějaký jako šílený standardy nastavený nějakým odkazem. Jinak to nemám, kdybych chtěl, tak to nemám absolutně, tak to nemám vůbec těžký, mám nejvíc easy life, co jde. Jak by se Twitch zachoval, kdyby se na jeden večer streamoval na YouTube mimo ukončení smlouvy? No, to jsi to řekl. Já myslím, že můžu streamovat na YouTube, ale nesmím tam, víš vlastně ne se svojí smlouvou, ne. Nesmím to dělat. Už jsem hrál Baldur's Gate 3? Ne, já jsem udělal rozhodnutí, že ho nebudu hrát při vydání, protože ta hra sbírá všechny ceny, ale je nejnudnější na sledování, co jakoby můžeš dělat na streamy. Čeho by se nějaký, kdyby ti nabídli hodně peněz? No, to jsem říkal, ten Twitch, ten Kik dělá to, že nedělá exkluzivní smlouvy. Kdyby přišli s balíkem, já zvládnu úplně v pohodě dělat streamy na dvě, separátní dva streamy na dvě platformy a vykešovat. Možná by pomohlo točit pozvánky do shorts na YouTube, když se jde dát nějaká hra. Jo to jo, ale to musíš dát na kanál, který je aktivní, jinak nemá smysl, aby tam někdo byl, že? Na to fungovaly perfektně ty let's play, jsem hrál sice hru dvakrát, ale to. Co budeš dělat, když se tě dotknou ty nový Twitch pravidla okolo výplaty ze sebou, když vyděláš víc jak 100k za dolar? Ty už se mě dotknuli, teď. To už, já už jsem v tom. To bylo známili minulý rok v září a už jsem o tom mluvil. V ten den se to stalo, to už je teď aktivní od června. Saibunku, prosím. Drž krok s konverzací nebo nic nepíš, děkuji. Budu hrát pravděpodobně jenom Phantom Liberty, já jako mám chuť si dát ten Cyberpunk 2.0, ale je to docela dlouhá hra, takže kdybych to zítra jako zapnul, jsem udělal nějaký super dlouhý stream, kde bych to prošel. Nějak to jako nestihnu.
Navíc, jako víš co, to je prostě stejná hra, která už tady byla 3 roky zpátky během nějakého covidového hypu a hlavně to hrálo v obrovské množství jako lidí, že jo, to je jako to Cyberpunk. Jedna z nejvíc nahypovaných her za poslední dekádu. Neviděl jsem One Piece na Netflixu. Já, jako není to úplně něco, co vyhledávám. Třeba se k tomu někdy dostanu, třeba ne. Wow, to je o dost těžší, ale... Jsem furt slightly heavy a ty rezisty se vyplatí. Já jsem tu Cyberman moc neviděl, jakož byl pořád smazaný záznam. No tak jako ještě aby ne. Jsem to hrál v době, kdy jsem se na to těšil roky. A pak jsem to hrál v době, kdy jsem zjistil, že přestěhování do Liberce neřeší vůbec nic, pokud na tom nezačnu makat sám. Jsem byl totálně Twitch samotný by jako by ten by mohl udělat takovejch jako vylepšení primárně jako pro ten sledovací zážitek. Ale tam je tam prostě v tom vedení, tyhle jsou absolutně out of touch jako lidi. Ale totálně. Prostě pokaždý, co je TwitchCon, tak je to strašlivě vidět. Oni tam lákají na drag show, trans komunitu a gay pride vlajky. A místo toho, aby jako já nevím, třeba vylepšili bitrate prostě, že oni fakt jako opravdu jako jsou jako úplně na těch jako na těch jsou, oni jsou prostě na tématech, který rezonují s určitým jako procentem publika, ale jako značně nízkým procentem toho publika. Máte něco jako schránku na nápady? Kdyby tam byla. Kdyby tam byla, vole, schránka na nápady, jak je konstantně plná, ale ty to jakoby, mi to nikdy jako nepřenesou vůbec do toho. Do provedení. Jo, říkám se tomu skartovačka. LOL! Twitch je farma na peníze, nič i ne. No to právě že není, protože je konstantně prodělečný od svého založení. Což má problém, že se nesledují starší záznamy na rozdíl od YouTube. Tak je to livestream platforma, tady nechodíš na starý věci, ale je ta longevita toho je super. No i slyšeli s Michalem, že promovat jakoby vydání Bráškovice 2.0 konstantně jakoby jenom na Twitchi je úplná protože na tom jakoby na tom Twitchi máš vždycky na tom Twitchi máš vždycky jako omezený počet lidí, protože to je live show a záznamy prostě to jako nesleduje, to sleduje minimum lidí. Versus na YouTube, když natočíš jedno video, že vychází Bráškovice 2.0, třeba 21. října, tak měsíc na to můžeš odkazovat a měsíc se na to lidi můžou úplně v pohodě podívat. To samý je vlastně jako nějakým způsobem Instagram post, to samý jsou nějaký mailový jako ty. Celkově prostě mailing. Takže ta longevita prostě je jako optimální. Ten Twitch je, tady seš v tomhle tom momentu a je to jako super, má to svoje výhody. A minimálně ta monetizace skrze suby a donaty je jako obrovská oproti dalším jako platformám. Ale obrovský množství malých streamerů a samozřejmě Metla je z toho nešťastný. Tak třeba jako hromadu lidí, kteří jsou ve StreamSquadu a celkově streamerů CZSK, tak je nechce žádný partner na takový ty spolupráce, co máme já, takový ty opravdový cinkačky. Protože je nikdo nezná mimo Twitch. Na Twitchi jich zná těch jejich pár tisíc lidí a třeba mají v průměru 200-300 lidí na streamu a ty jim zasypou hromadu subů a donatů. A oni se tím uživí a mají nadstandardní třeba pražský plat. To je bomba. Ale oni mají na ty další platformy, ten YouTube nikdy neměli rozjetý, Instagram game, kdo by tam chodil, když akorát jako streamujou pro určitý omezený množství lidí. Tudíž pak jako prostě na tyhle spolupráce, na ten opravdu jako rozpoznatelný ksich, takovej jako je prostě Fety, jako jsem já, jako je Herdin, s těma prostě 600k followama, YouTubem a vším tímhle s tím. To u jako to, ty už na to, proto se tady jako neobjeví další jako jiný streamer, protože na tohle to ty ikony pod health barem, jsou i efekty mých amuletů. Co ty tady chceš, cínový vojáčku?
S Denisou nejsme ve vztahu, ale jsme v komunikaci, bavíme se, nechali jsme to na přátelský úrovni. Takže teďko jsme ve fázi vlastně jako, takže jsme teďko jsme ve fázi takových těch trapných vtipů na ex a podobně. Myslím, že to ale můžeš říct, protože se jako s velkým, protože se velkým způsobem vlastně jako pročistil vzduch a můžeš si dovolit říct jako o dost víc věcí, než ty, když samozřejmě jako tam je vždycky to riziko, že ten druhej ty jako to tvůj partner, nechceš ho mít, jo. Takže jako za těch posledních 5 týdnů ono tam vypadává jako prostě spousta věcí, které třeba za ty 2 roky jako nepadly. Což je na jednu stranu samozřejmě jako máš tam nějaký zklamání, ale zase máš tam jako nějaký vlastně jako ty. Je to vlastně osvěžující v tom, že ty jako místo toho, aby si to přesekal kompletně a zůstal si jako a jenom jako tápal nad tím, co by kdyby. Nebo je tě pak si třeba někoho najde. Vidíš, Kelmaku, a to je ten genderový problém s tadyhle s tím. Vždycky tahle otázka je, nebude tě když si ona potom někoho najde a není tam vůbec nikdy otázka, nebude jí když ty si někoho najdeš dřív. Takže se jako automaticky předpokládá, že ty chlapy jsou v tomhle tom vždycky o dost víc jako malicherný, úzkostný a žárlivější. Což bych i řekl, že je pravda. To mužský ego je jako o dost horší.